Tak jo, natáčím už po třetí, protože jsem zjistil, že mi to už... Prostě se mi to vyplo. Co se stalo? Rozmyšloval jsem vajíčka, já rozmyšloval, namíchal, no to je jedno, prostě jsem, no víte co? A teď si pustit dát knížku, ne abych tančil, nebo zpíval, ale víte co? Tak určitě, no víte co? No musím posledně pustit. To je český styl. Český styl. Když chodíme po ulici, máme sandály ponožky. Nejsme jak všichni a nemáme kofikové předkošky. Pijem pivo, pijem rum, pijem vodku každý den. Rusko, Amerika, Čína, nikdo. Nás nemáte, my jsme Češi, my jsme nej. Nás nemáte, my nejlépe hrajem hokej. Nás nemáte. Jo, takže máme vajíčka, máme pánev rozpálíme a sůl. To jsem ležel na základ. Záčeníček, časíky. Prostě soli. Časíky. Tak si farili. A já mě drvou. Bacha, kočko. Jak je to možné? Počkej. Ne, obínku. No, co se nabírá? No, píšej pro Máru? Já píšej pro Máru. Ne. Ale Rusa, ty vole, píšej, ty vole, ty mě posel. Náš ten ten. A hovno, jaký náš ten, ty vole, jaký debil. Píseň. Ale ty vole, tu lháš, super. Píseň. Pro Máruk. Potákovou, samozřejmě, potákovou. Než neznám, proč řeklám. Budeš ticho. Ty vole! To je to web. To websový. Chtěl má být. Jako bára, taková si báje. Tam to tady dotáhnu, jít jako bára. Teď si zpívám správnou písničku, písne, ty vole, jo. Ty vole, ne, já to topím. Čurne, šuhra. No to někomu napsat. To je perfektné být rád. Vajíčka.
Jenom olej. Zase to bylo všechno nechávky, nepůjtou. Ale je to těžký. Vajíčka jsou těžký, protože musím tady držet komp. Tak jenom mám prostě našel jenom jednu ruku. A jako není to těžký, ale potom to dá. Ale tak mi pocití, protože jenom jsem se nenatáčel a jenom se mi to vyplo. No tak jako to mě pošlo. Je to nechce. Ty vole, to můžu. Já jsem nejlepší ve vajíčkách. Jo, tak já tak. Takže potřebujeme. Já jsme tam olej. Máme olivový, takže jsme dali olivový olej. Co, tady to? To je hrozný. To už říkám. Tady máte tady to, no, takhle. Taky takhle. Tady takhle se dám na komp. To se blbo. Tak. Držím to bradou. Teď mi mám spadl komp, strávý mobil. Ale prostě nemůžu být slučit ten komp. Ani vám že klíčko. Tak jo. Teď mi mám spadl mobil, no to je vlastně. Nalejte to. A musíme to samozřejmě zamíchat. Jednou rukou. To mohu držet. Říkám, máme vyvedr jako prase. To se právě proč, jo, proč, jo, protože mám žádek. Justine. To skoro bude, akorát to tam dal tolik počíš, to asi nebude dobrý. Když ho máš 7 minut, to je skoro 8. To je drsný. A to bude nádhera. Jako to jsem dal akorát, jako. Jasně. To byl Ati, to skoro přišel jeho tudy. Myslím si, že Ati je nejsem, že já jsem nejsem. Odeberte mu kanál. Teda odeber kanál. Ati. Teda Ati, těba ten druhý. Odeber můj kanál. Jsem nejfake. Jsem nejfake. Šátek jako on si nemůžu vzít. Protože by mě všichni poznali. Takže jediný člověk, který si to kdy řekl, jsem já. Nejfake. Ano, slyšel jsem to tobě, že jsem nejfake. A teď jdi na YouTubečko. Klikni na nejfakea. A pusť si k videu i tuhle písničku, mám tam všechno. Já jsem totiž nejfake. Nejfake plus. A nejfake game. Jsem ten chlap, který vytvořil pár písniček. Jako je třeba, že můžu mít prostě? Ne. Smějím se lásky může každý. I já. Tady je ten kocour. Tamhle to jedno. Takže jsem chtěl říct, já jsem Ati. Nejfake, ty vole, proč já jsem Ati? Ale Ati bych chtěl být taky, jako, Ati, jestli si myslíte, že já jsem Ati, tak se můžete najít na YouTube, proč já všechno to říká, ty vole, do prd. Spadl mě šát. Já jsem vám teda říct, že tohle jsou vajíčka. A teď jak se to nabírá? Talíř. To je talíř jako prase. Takže vezmete talíř. No, takže mi spadl úplně špatně. Nabírám jídlo. Takže teď nabereme jídlo. Tady máme vajíčka. Nenabereme jednou rukou, nikdy. Takže tady si položíme. Jsem to položil. Ne, nepoložil. Ale, nepoložil. Jo, šátek. To tam. A když budu ticho, už je.
to jsem dělala ráno, před hodinkou, až teďka. Takže nechceš, jestli nechceš jít, tohle by ti nechutná, je vlastně pepřový a teďka nejíš. Tak možná jo, ale ne. Nejíš a neču na mě. Ježíš, chleba nemáme. Mám třeba s chlebem, ale to takové jenom. Bez chleba. Mám to kečup. Ani kečup nemáme. Ach, můj nedrat. Já takovou vodu. Ty řekneš, umáš si vajíčko. Kde je chleba? Kde je kečup? Kde je majonéza? Kde je helmans? No reklama. Žádná reklama tady. Ty vole, ještě teče. Takže jak se nabírá právě iron, pardon, ne,